Šauky mňouky na zdraví lidi, zdraví vás Inadept a vítám vás opět u hry Everlight Moc a kouzla díl. A minule jsme už si zase vybrousili ten jantar, a už jsme si mysleli, že se vydáme na cestu časem. Ale místo toho jsme vododáši dostali měřič odvahy. První skutek odvahy jsme už vykonali. Povedlo se nám vrátit zpátky kamínu zaběhlýho půlodlaka. A pak jsme ještě zjistili, že Steve, nebo Sven, to je jedno, je to samé, jak už jsem jednou říkala, unes Lauru do stoky. Jenomže my jsme potřebovali meč, aby jsme ji mohli osvobodit, protože jak víme, v noci je to šílený zabiják. Ten by nám teda sice mohl půjčit Simon, jenže po nás je nějaký lék na bolení hlavy. A to jsme získali taky nějaký ingredience. A zastavila nás vatojánská kytka. No přece se necháme zastavit nějakou blbou kytkou, že jo, ne? Přece se nenechám něčím zastavit, prej, ale ty jsi zastavil, jdi dál, tak já to snad nějak taky zahnu. Víme aspoň, že je na hřbitově, aspoň víme kde, aspoň tady nebudeme tak zelený lazit po celé hře a hledat nějakou blbou kytku bez indicie. No a ještě by bylo lepší, kdybych věděl, jak vypadá, to by mi asi pomohlo ještě líp. A máme jenom dvě možnosti. Buď bude na hřbitově ve dne, anebo v noci. Jinou možnost nevidím. Vodlá nošenka nám na prd. Jen ať to tady pěkně prozkoumáme, nebudeme zatím nikam jinam chodit. No, sem nám nepůjde, to už je vidět. Strom. Co je tady? Tady houbeles. Náhrobek, náhrobek, deněnka. Třezelka tyčkovaná. No. Okay, ich rupfe das Johanneskraut jetzt aus und nehme es mit. To jen, aby to nebyla ta třezelka, aby to tam nebylo napsané zase nějak jinak. To je taky, hele, člověče, možný. Tyjo, já je asi pak zabiju, jestli je to fakt takhle. Pro jistotu ještě přebuji na nos, vyzbírám, co půjde. Ale jak jsme už zjistili, nočenka to nejde, takže ji nebudu zbytečně sbírat. Když tak se na to prozatím vyprneme a půjdeme dál. Možná je taky možné, že to bude ten případ jako s tou bombou smrdlavou. To se nám tam taky objevilo až potom. Ty, proč to zase trvá tak dlouho? Opět zase říkám, trpělivost bych měla, jejej, ale já tady nemám času na furt. Bezejmený hrob, ten jenom teda na prd. Nočenka jenom na houby, tady už nic není. Aha! Teď říkám, jestli to bude ta třezálka, no tak jako... Ale jestli to nebude fungovat ještě vůbec, tak tím hůř, tak už já si fakt nakopu do zadku. Třeba bych to přece jenom pak chtěla dokončit. Asi už jsem nějak za ty léta se k tomu prokousala. To je jako, než mi bylo 18, tak jsem prostě pila jenom pomerančový džus. A pak jsem nějak přišla na jabkové, jak mi vypadalo 18. Prostě říkám, k něčemu prostě v jakém dojdete. Nebo slavnosti sněženek, dřív jako vůbec. A pak mi to přišlo hrozně krátký ráno. Protože už jsem do toho dožila. Jaký, že to nikam nevede? Sakra, to jsem asi bude připojila. Waldhonig. A namočil si to nebo ne? Johanneskraut im Honigmantel. Auch lecker. No ne ne. Boha, to byla třezálka. No, to snad není pravda. Ha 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 ha. Já ti dám to, takhle zase blbnete lidi. Prej svatojánská bylina, ona to byla třezálka. Ha ha ha. No možná je to zase opět to samé, ale říkám, takhle to prostě lidi máte, co tu neví. No tak hurá. Nebyla to svatojánská bylina, ale třezálka tady. Přesun se na ulici Kemlínu a vejdi do Valeriusova domu. Ten se zelenými dveřmi.
dojde do kuchyně a rozemel Beren rohy pomocí linku, který je posledný na kuchyňské linci. Lince, ježišmarja. A já říkám, už nemusíme řešit nějakou třezalku nebo svatovanskou bylnu nebo co, že to vlastně bylo. Máme ten podělaný med, tak hurá. Ty ho říkám, ale proč je to tam prostě napsané takhle jinak prostě? Tak jako fakt jsem už říkala, v tom se prase biznej. Jo, nejenom se to z toho hrozně mohl vyvinout hláškou. Hlášku, kterou celý život nepoužívám. A pak najednou přijde s tím moje kamarádka, jako v tom se prase vyznej. A pak to používám najednou furt. Já už myslela zase, že bude konec. Jo, ale já si to normálně pak myslím každým dílem, že bude konec. Já jako konec hry, že to budu muset ukončit předčasně, protože prostě jako nějaký telecitej hovat mi to nepůjde dál. Das Gehirn ist klein gemahlen. A mlínek se rozbil. Zajdi do osinza požádej Marlen o sklenici mléka. No mléko, to by nám spíš dá jiný mlíko. Protože se myslím na takovýhle uchylárny. Já nevím. Prostě mě napadlo mlíko úplně jiný, já nevím, proč mě napadlo kojenecký mlíko, no to by musela být dítě, ne ty bogo. Takhle, já jsem něco řekla, já takový. To tak zrovna poslouchám metalovou skupinu z Rakouska Vision of Atlantis, no. A já říkám, tyjo, ta zpěvačka, ta je jak kosa kůže, teda vím, případně spíš kosa, já bych ji přelomila, než byste otočila. A pak takhle, ta chvíle, ticha, teda ne chvíle ticha, pak pauza. A pak takový, no ještě, že jsem neřekla přefikla, a pak ježišmarja, to je vemeno, ona to, a pak neříkej něco, co nechceš říct, že si to neřekla, protože pak to řekneš. Ježišmarja, Josefe. A tady se řekne mlíko a od němky se ti vybaví jiný mlíko. Tyjo, doufám, že tam neřekne něco, jestli nechci nakojit nebo něco. Když tady je fakt možná hledat, co? No jo, tak. A nemám to přednou, nemám požádat mě během dne. No aspoň nám dá jen tak, ale ono to tam není, no tak musíme kecat. Svoje mléko? To až nepiješ jenom mléko. No to se děl, přesně vypadá jako nějaká nadržená na Němka prostě, no. Jo, nemohl bych si cusnout toho tvého mléka. Könnte ich einen Schluck von deiner Milch haben? Klar, nimm dir was, aber sei vorsichtig. Jo, bylo tučný, tak to by bylo asi kojenecký. Protože to je tučnější, ne? Tak. No, tak takhle. Jakože ho chceme jenom ochutnat, ne? Že chceme sklenci mléka, tyjo, zase. To tady v návodu vypadá, že to tam je hned a my se toho musíme klidnout na mlín, aha. Přesun se k městské bráně a přední se na den. Bylo všechny potřebné přísady do zásuvníku červeného automatu. Ještě ale potřeba něčím zaplatit. Vejdi do majitelského obchodu a promusí o toho s Faridou. A je, tak to se je zase musíme. Mladin o ní obdrží speciální minci. Já takový, už jsem nepolezu, jsem říkal v nějaké části, asi nevím, už třetí zpátky to tak bude možná, bych tipla. Že jako prej, když nic nechceš, prostě se mnou nemluv. No prej, a já takový, tak už jsem do konce hry nepolezu. Jenomže evidentně hra si to bohužel vyžaduje, tak co nám zbývá? A to nám jako dá jen tak? To se až divím úplně. Říkám, tak já jsem se úplně... Počkej, ještě ne. Já jsem se fakt normálně... úplně prostě lekla. Že to nepůjde dál. Jako jsme v prčicích. Endlich bin ich. A ono ne, ono je jenom zase totálně matoucí návod. Rein damit. Ob man das einfach so reinschütten kann? Asi jo, no. So. No, chce to minci. Prej musíš hodit mince. To je takový ty hodiny. Parkovací. A pak zase tady slavná věta. Womit kann ich dir helfen?
Nun, ihr potrebuje tak tvar proti bolesti hlavy, opravdu se spěchá. Ich brauche dringend einen Antikopfschmerzzauber. Schnell, es ist ein Notfall. A pak to by bude hlava, jo. Antikopfschmerzzauber. Würde es dir etwas ausmachen, bei deinen Wünschen ein wenig mehr daran zu... Hej, co? Eine Münze mit Loch? Na... Nekece, já naval minci. Už se stalo. Bitte? A prosím tebe taky furt. Tak, a pojď mince. Když to vypadá jak CDčko. Ale dobře. Když je to mince, tak to hodně mince. Oh, oh, das klingt nicht gut. Hoffentlich habe ich nichts kaputt gemacht. What? Puh, sieht so aus, als... Tak, prosím. To ani se nemusím koukat do návodu. Ich habe hier einen Erstklass... Das ist ja ein echter Kugel. Quatsch, das Zeug, das dir sämtliche Hirnpartien dauerhaft rausätzt, das ist hart. Also, jasne, jak jsem čekala. Přesuň se před hranici a přemně se na nos. Vles kanálem do stoky a promsi se s silenem. Tentokrát už jsem odzvrat, může se tak účinně bránit. Schon wieder Kopfschmerzen. Hier, nimm. A. A. Ne, ty bohu, aj kurňa. Tak to není dobrý. Ich muss dann weiter. To není dobrý, co jsem právě tu zjistil. My budeme muset kecat s několika lidma. Aby nám prostě někdo pomohl nad Stevem vyzrát. Protože on nám stejně mač vyrazí z ruky. A fakt je tam jako hodně lidí. Tady je, že si máme promluvit s Valtem, Jonášem, Daphne a Venne s Jeronimusem, Simonem, Faridou a Wolfem, no ty bogo. Valt a Wolf, to je to stejný zase, no. Ty bogo. Taková šílená pokecávka. Ale zase, došel jsem až sem, tak mě pár kecání nevytrvěli, to přece přeskakuju, ne ty bogo, tak. Nevím zase to, proč tady se udělám takový problém. Muss töten! Oh! Was suchst du hier? Stirb! Flimmel! Von wegen, vor dir habe ich keine Angst, Sven. Aha. Werden wir ja sehen. Ty bogo, ještě rozhovor u toho, no to si děláš teda. Tak zkusím. To je souboj. Pass auf, Halunke, ich habe ein magisches Schwert. Tak to je souboj, já budu ale jenom kecat. Den Boden. Gib auf, oder ich hole die Wache. Wache verdreschen. Jack, se voda, ale tam to je jak ty, was soll ich einschüchtern. No. Takže jsme zase tam, kde jsme byli. Oh man, das wäre fast schief gegangen. Du musst ihn noch... Klatschen. Takže jo. Takže já jdu třeba za Valtem. Já to vezmu prostě po pořadě. Šupem, šupem, ať to lítá. Du bist. Hey, ich habe nichts ge... Ja, dre... Jo. O Steveovi se povídá, že je to divný pavouk. Neznáš ho nějak blíž? Sven, ich? Du darfst es... No, takže tím si můžeme jednou odškrtnout. Takže jo, teďko za Jonášem, ježišmarja, takový pendlován. Kecán s Němcema, no. Víte, jak bych byla já v rád v prčecích, já bych nepromluvila ani první slovo, protože já německy neumím, kurňa.
Ještě máme jí zase za tou nymfomankou babkou, on taky dobrý. A pak zase, ať už se cokoliv prušíš mě. Was immer. Jo, nejvíš něco o pošťáku i Steveovi? Weißt du vielleicht irgendwas über Sven, den Postboten? Oh ja. Takže to zase už nic. Bis spät. Takže zarafne. To tam budeme za chvíli, takže mapu my si ani nemusíme používat. Ježišmarja, ten mobil není můj, já to vyhodím z okna normálně. Takhle to tu cinkalo celý ráno, doprkna, tak se nedá spát, čertu. Jo, a žádnou masáž nechceme, to tady nejsme, my jsme tady jako policie trošku. Ne, žádná masáž. Jo, nevíš, co se povídá o Steveovi? Kennst du ein paar Gerüchte über Sven? Co pověděl na to řeknu, jo. Sicher kenn ich. Samozřejmě, že ano, aha. Ale cuká tou hlavou při tom, hele. Ich wollte mich nur ein wenig umschauen. Teď si myslím, že vás asi normálně klepla Pepka z toho. A teď je to tady tak blbě napsaný. A také ve dne. Takže si asi mám problém zafne ve dne nebo ne. No radši to udělám, abych se zase nemusel tady, když už tu jsem. Da bist du ja wieder. Du hast mir immer noch nicht gesagt, was du eigentlich hier in der Stadt so treibst. No teď dělám, co tu dělám. Znáš pošťáka Steva? Aha, tak přece jenom. Kennst du Sven, den Postboten? Ja, ja, der gute Sven. Ich habe für seine Mutter die Kinderhemdchen und Windeln gebügelt. Na, ist total klar. Das hat mich nicht interessiert, die Vogel. Ich geh... Und dann bin ich auf der Haube. Total klar, das hat mich nicht überrascht. Haha. Was willst du, Junge? To tady není vůbec. Tady jenom Daphne je blbá nálada. Kůlá, divný. Jo, tady nekolou z týho divné řeči. Manhat. Aha. Bis später. Tak jo. Jo, ještě sajn. Mon pary dámu. Ty jsou naštěstí všichni tři na stejném místě, takže taky zase nemusíme pendlovat. Jako mám to teda už dost, jako by chvíli. Na, Junge. Prostě to nějak naklikám, to ani nemá cenu komentovat vůbec. Was gibt's, junger Mann? Ich? Du da? Jo, to je ještě Farida. Womit kann ich dir helfen? Man muss... Was heißt hier Gerüchte? Ja. Ich möchte... Bitte? Ale já bych měl úplnou jistotu, fakt jako, že budu všechno mít. Tak já si ještě promluvím s Jeronimusem v noci, se Stevem v noci a ve dne s Jonášem, jako říkám. Já si myslím, že to má být myšlen zrovna, takže si se všem máme promluvit. Kauf den Teil, jak v noci, taky ve dne. Možná ne, ale říkám jistota, jistota. Protože to určitě nechci dělat znova.
Was kann... Aha. Bis spät. Tak tady jsme zbytečně. A zase lepší je to zjistit, než jsem pak vítat znova. A to uděláme všechno takhle při jednom. No počkám, přehnu na noc. Aha, takže to je prd. No, pak zjistím, že jsem vůbec nemusela v noci mluvit a já říkám, že jsou tady sota. No já jenom, že jsem měla mluvit s Daphne a s Wolfem ve dne i v noci, tak jsem právě myslela, že mám mluvit se všema ve dne a v noci. Jo, poté co zjistíš... Sakra, nezasínej se mi. Sedz ti. Hele, tady přece jenom něco. Aha, tak už jenom pivo zase. Takže jo. Jo, vlez do stuky a promluv si se Svenem. Tentokrát máš... Ne. Tentokrát má na ní Melvin během souboje psychickou i fyzickou převahu. Takže ho lehce zneškodit. Sven poté z babel uprchne. Sundej vám může pouta a taky vysvobodíš. Laura svému zachránci Melvinovi poděkuje v dalým obětním. Ukazuje to nejvyšší úplně stoupu na hodnotu 2. A to asi nebude ještě všechno, co? To aspoň minimálně na takový jeden úkol to vidím. No ono je taky možný, že v té kapitole budeme plnit ty úkoly na tu odvahu a v té poslední se pak vydáme do té minulosti, ještě hlubší mám za to. To se nějak z traileru Paltu na Mirror Hero, nevíte. Jo? Je. Aha, třeba. Schwer. No to ne. Kopfschmerzen verursache ich dir. Ah. Huh. Ah, jo. Langsam verstehe ich, warum deine Eltern nicht dich hätten. Co ty deine Pravile dazu zvíme? Jemand. No to je super, jedno jak to naklikám si myslím, ne? Wow! Oh, Dreck! Meine Waffe! Spala ti do kanálu. Gib auf, Halunke! Nazvej se. Verdammt! Kruchtí brko. Du hast es geschafft! Melvin, mein Held! Du liebe Zeit, jetzt fängt die Passage mit der... Ale ne, nechce si to cukrovat! Ale ne. Počkat, co? Počkej, stůj! Je to mám jako popadnutý do náruče, nebo cože? So, jetzt krieg ich die Handschellen, aber... Aha, jenom mě přičudím, že je ruka na ní a ne na těch okovech prostě. Ich weiß, dass er wirklich... Jak... Oh, Melvin, danke! Du hast mich gerettet! Ty Bogo, nejdřív řekla, tady to už jako ona by už tak chystala na věc. A tady to naposledy nevypadá. Ne, prostě. Jo, úroveň 2. Co teď? Tady budeme jako stát takhle blízko u sebe. Nyní se vydej podél stoky směrem vlevo. Melvin s Laurou se ocenil ve sklepě Jorova domu. Je zde spousta zajímavých věcí. No tam jsem došla úplně jinudy. Melvin, jo, tady jsem byla, tak už si vzpomínám přece jenom, já na tom okolo nějak zapomněla. Die wollen doch nichts klauen. Das kann ich dir sagen. Jorok. Co? Jorok? Jorogu. Jorok? Odvod, víc, probí po mě urychle nezmizet, já myslím. Hört? Na, solange ich... Takže Jorokovi sklepy, doufám, že se odsad půjde dostat. Je zde spousta zajímavých věcí. Důležité je proskoumat nejméně 3 různé knihy, které jsou seřazeny z policích a na skříni. Po skončení automatického rozhovoru s Laurou si s ním promluv ještě jednou. Laura je pevně přesvědčena, že městská rada o Jorogu čarodějné umění moc nestojí. Bylo by dobré, ale se ho na to zeptat. Řekni Laura, že už může odejít.
Laura i Melvin poté opustí Jorgu se a předemci se rozhodli. Aha. Nemůže, já musím ty blbý knihy, co? Doufám, že prostě vylezou, že tady nezůstaneme. Hast du dich genug umgesehen? Ja. Okay, du bist... Co? Ajejej. Da sind magische... Ich sollte nicht einfach so gehen. Laura wird... No dobře, ale... Ty mi nechceš jít, ani tak? Hast du dich genug umgesehen? Ja, teda jo. Ja. Okay. Wenn du mich so fragst, werde ich unsicher. Ein gebundenes... Aha. Komisch. Überall hier... Wie bitte? Und was... Jetzt... Also... No, toto bylo ten automatický, teď to ještě jednou. Ja. No, konečně. Ah, dobrý. Tak tuto mě takováhle hodina předtím zastavila. No. Und der tapfere Held und seine holde Maid entflohen den Kindern. Přepni se na den a vejdi do radnice. Promluv se s nervózním Jorgem. Tento skončil rozhovor od Bene do radničního sklepa, aby si mohl rozhodnout o léku. Daraus eine Ballade machen willst? To by se dalo využít v menší léčce. Musí se ale dobře připravit. Přestím se na úci pod kopcem. Dojdi, co si zakladl městě a vůbec speciální čistou, které se rozhodnout. Jasně, jasně, dobrý. Honem, honem. Ještě jak to jde zase? Jak to jde zase, jak se nakrucuje? Toll. Musstest du dich um... Ty já fakt na co ona myslí, ty vůbec. Oh, naja, ich habe noch nie... Máte pyšné zároveň při tom nadržení, jako co to má být, ale za chůzi tohle. Hihihi, no, tak už se tomu taky řechtá. A můžete přestat kecat, ty vogo? Ty zase čas kvapí a... kvapík. No, to je dobrý, myslím, že bychom ještě máme mluvit. Nicht mal die Schuhe hat sich abge... Alt, was willst du? Nejsi náhodou samozvan kouzelník? Sag... Ich ma... Nanu... Schnell, meine Medizin! Na medicína. Zase to sice vypadalo, že letí na záchod. No, dobrý. Na! Aha. Was tut Jorok da? Er trinkt irgendwas. Něco pije, zajímalo by mě. Ne, to je miločné, tak to arti vogo. To musíme všude asistovat. A zmiz odsud. Ha, no teď jako by běžel za náma. No. Wohin bist du? Tak já mizím ty. Dědek blbej, tady je každý normálně na facku. Ale s tou kytkou, prý svatojánský tento, no, že to byla ta, že se mám říkat, temněnka, já už nevím, jak se to jmenuje. No to jo, ještě řekni temníkova, ne? Ta kytka nebyla ruská zpěvačka, vyloženě fakt ne. Já budu dělat jako by nic, jo, víte co? A kurňa, to bylo kurňa, jakože já tady stojím, řeším nad tím, co... Máš to? Nemáš, to sebe, ne? Die Flasche mit der Wunderting. No prostě ta druhá kytka, co se jmenovala úplně jinak, než To nebyl svatojánský věneček. A to je zase co? To byla nějaká báseň nebo... Ne, co to byl ten svatojánský věneček? Ježiši, vyprni si na věnec, jo. Promluv si s Jeronimusem, Melvin mu čistidlo vychválí jako vhodný konzervační nátěr na jeho boudu. Ale jak už tak vidím, když jsem to přečetla, tak jsem si tady ještě pár sekund zdržela, jak jsem přemýšlela na tou kytkou, takže už stejně víc než nestihnu, takže... To by bylo tak všechno u tuto části, takže nazdar.